Chtěli jste to? Tak to máte mít. Tohle je dvojka, Ask a Steak. Vybral jsem nějaký dotazy, které jste mi posílali na Ask, který je v popisku videa, a myslím, že na ně můžu rovnou odpovědět. Zmrzlý nanuk do zadku nebo koní penis do pusy? Ty vole, že já tyhle dotazy vždycky vyberu. To je snad jasný, ne? Že se ptej. Kolik vyděláváš YouTube money? Nic! Sakra. Dáme party? Jste čekali tu frkačku a to zvednutý triko, že jo? Ha! Hovno. A dáme party. Potom. Jak máš dlouhý péro? Tak to můžeme jednoduše zjistit. Mám tady tohleto péro a hned ti řeknu, kolik měří centimetrů. Takže vezmeme to takhle. No, to je macek. Hele, 54 cm mám dlouhý péro, takže dámy. Můžu se tě na něco zeptat? Můžeš. Máš rád kmín? Hele, kmín je ta nejlepší, to je nejlepší jídlo na světě, ty vole, to je teda druhý nejlepší jídlo na světě, dobře, druhý nejlepší jídlo na světě. Ale kmín, ty vole. Je tohle kmín, že jo? Ne? Fakt ne? Za kolko se ti zregeneruje semeno od posledné masturbácie? 42. Čeho? 42. Vem si to, jak chceš. 42. Co jsi nejraději dělal jako malý soplomet a co děláš nejraději teď? Ty jako malej, to jsem si asi hrál s pindourem. A když o tom přemýšlím. Máš na řeči šunky nebo stejky? Šunku? To je dotaz, vole. Kdo ne? Jsem rebel, když budím všechny megafonem. Ne, to jsi debil. Stejku si nějak spojen s nejfejkem? Pouze sexuálně. Jen tak čistě teoreticky, představ si, že jsi kentaur. Píchal by si raději ženy nebo kobily? Když se zamiluje kůň. Chci vám poděkovat, že jste koukli na tohle video, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak můžete dát like nebo třeba odběr. Můžete se mě na něco zeptat na Asku, je to v popisku videa, úplně všechno. To bude asi pro dnešek všechno. Mějte se hezky, užívejte si den a ahoj. Love your soul.